Farní ples je v okolí Hrušek poměrně nová, ještě stále nezažitá tradice. Koná se teprve třetím rokem a pokaždé v jiné obci této farnosti. K tomuto všemu už nám více řekl pan farář. Farní ples je akce, která má nedlouhou tradici u nás, protože před 3 lety jsem byl ustanoven zdejším farářem. No a snažíme se, aby nejenom farníci, kteří aktivně žijí duchovním životem, ale každý, kdo chce, mohl za námi přijít a společně se pobavit. Církev není tvořená jenom lidmi, kteří chodí do kostela, ale všemi lidmi, kteří se snaží žít pro druhého. A myslím si, že ples jako určitá věc, která sjednocuje lidi, je velmi dobrou akcí. Proto třetí farní ples, který poprvé prožíváme v Hruškách. První ples byl v Moravské Nové Vsi, druhý byl v Týnci. Farní ples ale samozřejmě není jen o duchovnu. V tomto název může lehce zavádět. Jedná se o klasický ples se solidním programem. V 9 hodin jsme měli překvapení, které jsem ani já sám nevěděl, co vlastně bude, kde bývala chasa, starší generace nebo střední generace připravili polonézu, kterou nám zatančili. Nyní právě, když se podíváte, probíhá soutěž s názvem Popelka pro 7 tanečních párů. V 11 hodin budeme mít ještě barmanskou show. Do toho programu jsem se snažil zasahovat co nejméně, ale mladí lidé, kteří přijali myšlenku uspořádat farní ples, měli několik společných setkání, na kterých ten program takhle skoncipovali. Mladí lidé, kteří se organizace tohoto plesu chopili, pro lidi připravili opravdu bohatý a poměrně zajímavý program, včetně barmanského ohnivého vystoupení. Co se to za vámi právě chystá? Za náma právě proběhne barmanská show. Jsou to kluci z Brna, budeme doufat, že to bude moc pěkné. Barmanská show, co máme čekat? Je to vlastně míchání koktejlů, pak bude nějaká fire show, takže nějaké plivání ohně, házení s hořícími sklenicemi. Tohle není moc obvyklé zrovna pro plesy, takže proč zrovna tahle show? Chtěli jsme být originální, nechtěli jsme být jako další plesy, co se vlastně tady konají. Chtěli jsme těm lidem nabídnout něco jinčího. Proto jsme zvolili vlastně i tuhle muziku, že to není klasická dechovka na ples, ale prostě je moderná. Tohle byste na plese opravdu nečekali. Stejně jako hudbu, která tento večer v Hruškách hrála. Farní ples měl samozřejmě také něco, co má každý ples – tombolu. Tady jsou převážně od farníků a od firem, které vlastně jsou v naší farnosti, tak jsme oslovili vlastně firmy a ty nám přispěli. Co říkáte na účast? Tak myslím, že jsme nikdy neměli problém, co jsem byl až překvapený při množství plesů, které se tady vyskytují. A při některých plesech, které nejsou plně obsazené, nám se povedlo vždycky obsadit tolik míst, kolik jsme chtěli. I tentokrát je tady přes 200 lidí. Já jsem spokojená s účastí, nepočítala jsem ani s tolika lidma. Jsem velmi překvapená, mile. Organizátoři jsou překvapení účastí, farář si ji pochvaluje. Lidí přišlo opravdu hodně. A to jak mladí, tak starší. Bocaně tu louvím moc. Já to povykládám doma dědovi, ten bude závidět. Vidím, že jste byla na rautu, takže co vám chutnalo nejvíc? Co jste si dala? No, zákusky. A byly dobré? Byly dobré. A moc pěkně je to tu všecko nachystané. Moc. To jsem ještě nezažila v životě. No a co vás přilákalo přijít na tento ples? No,
No ty pravnučky a vnučky. Vnučka je teda tam na vrchu, ale všecko, no. A ta moderní muzika, teď já chodím většinu na dechovky. No dobře, a co říkáte na tu moderní muziku, když jste zvyklá na dechovky? Lubí se mě, lubí. Hraje pěkné písničky, známe. No a zatancovala jste si taky? Ne, já mám chromé nohy. Ale kdybyste mohla, tak si určitě zatancujete. Ježišenku, já bych protancovala i boty. Krásné, perfektní, mně se to líbí. Já si myslím, hudba je perfektní, přijdou si tady díky tomu, že vlastně hrají i polky, valčíky, i moderní hudbu, přijdou si na své i mladí, i vlastně starší generace a je to dobře zorganizované a líbí se mi tady moc. No. Jak vidíte, lidem se na plese líbilo. Co ale pro ně bylo to nejlepší? Asi bych ocenil hodně tu kapelu, protože opravdu jsou kvalitní, ta hudba je dobrá a jak jsem říkal, hrají vlastně polku, valčík pro starší generaci, ale zároveň ty novější hudby, moderní hudby pro ty mladší a opravdu si myslím, že tady si každý přijde na své. Jako. Ta soutěž byla perfektní. Na normálních plesech tady toto se nevidí a to bylo pěkný. Plesy v Hruškách mají nemalou konkurenci. Přesto si ale farní ples našel své spokojené účastníky. A že jich nebylo málo.